Porodní plány velice vítáme. Je vidět, že žena, která si napíše porodní plán, že o tom svém budoucím porodu přemýšlí, má o něm představy, má ledacos nastudováno a my, zejména tedy porodní asistentky, tento porodní plán ještě před začátkem porodu s tou maminkou konzultují. Je pravda, že v současné době máme většinu rodiček, které jsou prvorodičky, které nemají zkušenosti s předchozím porodem, a tak často se setkáváme v porodních plánech se určitými kuriózními požadavky. Nicméně matce vysvětlíme podstatu tohoto jejího přání a jsme si všichni vědomi toho, že porodní plán není dogma, ale že porodní plán je jakýsi flexibilní materiál, který v průběhu porodu ta žena, ta rodička, ta klientka sama často mění podle toho, v jaké je situaci. Pokud maminka nějaký porodní plán má, my ho i vítáme, protože víme samozřejmě, co od toho porodu očekává, jaký porod si představuje, jakou preferuje porodní polohu, zda vyžaduje nebo nevyžaduje epiziotomii, jak se k tomu staví a podobně. Takže tohle to vlastně pro nás je určité vodítko, co si ta maminka od toho porodu představuje. Čili někdy je překvapena tím, že jsou děložní kontrakce velmi silné, někdy je překvapena tím, že porod nepostupuje tak rychle, jak si představovala. Takže přestože v porodním plánu například odmítá posilování děložních kontrakcí, tak se nakonec setkáme s tím, že ty děložní kontrakce posílit chce. Stejně je to s různými analgetiky.